První dostupná zmínka o kyně v Dolním Žandově je uvedena v německé knize o Dolním Žandově. 16.2.1930 nechal tehdejší farář Franz Lenz přebudovat farní kůlnu na Caritasovo kino. Ziskem kina financoval tehdejší německou mateřskou školku, avšak důsledkem války a poválečných událostí kino zaniklo. V roce 1947 dal tehdejší ministr informací pokyn k vybudování nového kina v Dolním Žandově. Kino spadalo pod farní úřad v Dolním Žandově a následně pod československý státní film. Státní kino později přišlo pod vlastnictví Osvětové besedy, která ho začala využívat pro plnění kulturní a osvětové činnosti. Kino několikrát změnilo svého správce, mělo však velkou popularitu a návštěvností zdatně konkurovalo ostatním kinům v okrese. Rada MNV dokonce žandovské kino několikrát přihlásila do soutěže Budujeme vzorné kino, kterou i vyhrálo. Postupem času začalo přibývat v obci televizorů a to mělo dopad na návštěvnost kina. Rada MNV dala návrh o světové besedě zvednout zájem o promítání, program kina však muselo často ustoupit i povinným činnostem tehdejší doby. Proto se v sálu kina konaly přednášky za účelem propagandy tehdejšího režimu. Konkurencí žandovskému kinu se stalo i madánsko-lázeňské putovní kino, které promítalo v okolních obcích. V žandovském kině se promítaly převážně československé filmy, kino zároveň muselo i plnit povinnost promítat určitý počet sovětských filmů. Návštěvníci však měli možnost zhlédnout i filmy zahraniční, například filmy z indické, anglické, čínské nebo americké produkce. Těchto filmů se však v kině promítalo jen velmi málo.